Celý zápas pro vás natočil Gambrinus. Ne, vůbec se na ně nebudeme koukat, my se budeme snažit, aby jsme doma porazili i Slavii, i Spartu. Samozřejmě remíza by byla dobrá, ale my hlavně musíme v Plzni vyhrát. Kdyby neplatilo určení, že favorit v derby nevyhrává, mohla být Slavia na koni. Má výsledky, formu i pohodu. Na jaře ztratila z celé ligy nejméně, jen 2 body v Jablonci. V jediném zápase, kdy nedokázala skórovat. Maximalista Caplár přesto zkritizoval všechny řady. Ví, že nadcházející 2 kola rozhodnou. Dnes derby a za týden bitva jara na Bazalech. Slavie hraje zajímavější fotbal, vidí hráči, co chtějí hrát. Je to taky o taktice, je to o systému. Možná nehrajou tak líbivý fotbal, jako hráli, ale jezdí po zadku. Pravda je ta, že dnešní fotbal o tom je. Defenzíva je ozdobou. Černý 3x vychytal čisté konto a ve Zlíně zlikvidoval penaltu. Ve hře dopředu naplňuje očekávání Koloušek. Přes pověst problémového hráče dal gol v každém domácím zápase a ve Zlíně takhle asistoval. On je určitě problémový hráč, určitě složitý hráč. Všichni tyhle lidi, kteří toho umí víc než ostatní, tak prostě jsou komplikovanější, jsou zvláštnější, jsou prostě jiný. A znovu říkám, je takový lidi baví. Prostě mám rád jinakost. Letnou opustil s nálepkou mistra ligy. Proti Spartě dal v první sezóně za Liberec 3 góly a k ní se přetáhl titul. V derby ještě neprohrál. Na Strahově Slávě 1 gól dal a na druhý nahrál. Na Letné byl u největší přestřelky české historie 4-4. Tak souhlasím s ním, že to bude zápas od zápasu lepší a nervozita jako před každým zápasem. Jak se nastoupí, tak to z vás padne. No tak přece jenom pro Václava Kolouška by dnešní zápas měl být v něčem mimořádný, alespoň v tom, že se na hřišti jako s protihráčem potká s Jiřím Steinerem. Možná, že si dobře vzpomínáte na osu tehdejšího libereckého týmu, který získal titul v roce 2002. Nejlepším nahrávačem byl Koloušek a nejlepším střelcem Jiří Steiner. Znamená to, že my se podívejme, jak bude důležité pro Liberec, tedy promiňte, pro Spartu, aby Jiří Steiner v dnešním utkání i střelecky uspěl. Jiří Steiner, jeho pravačka. Tak co předvádí Martin Vaňák v brance Olomouce klobouk dolů? Že bude právě koncovka největší slabinou mistra, to po rekordních nákupech této sezóny asi nikdo nečekal. Vedení koupilo 4 útočníky, černohorské bratry Gluščevičovi a reprezentační útok Rezek Steiner. Na transfery a platy padlo téměř 50 milionů a výsledek? 6 gólů ve 4 zápasech, Steiner sám byl u 5. Doma ale svítí velká nula, která s Příbramí a Olomoucí znamenala ztrátu 4 bodů. V tréninkách na to tam padá, je pohoda, sranda na tréninku, možná fakt to štěstíčko. Prostě fakt jeden zápas, nám to tam spadne 3x, 4x a myslím si, že pak to pojede. Ironii osudu válí třeba Filip Dort, útočník poslaný na hostování. S 11 góly je druhým nejlepším střelcem ligy a to se podržte. V barvách se stupem ohrožené Opavy. Já si myslím, že je to hlavně psychika, protože to se nedá prostě zapomenout to je prostě v hlavě a v ničem jiným. Bez gólu skončil podzimní vzájemný souboj na Letné. Martin Zbunčák, červená karta! A také poslední derby na Strahově. Nakonec Vakoušek, zjedlo! Slávia se proti Spartě neprosadila už 3 zápasy. Letenské hře je vzpomínka na loňské jaro a výhru zařízenou bývalým talismanem pro štěstí. Marek Kince dává gol! Teď těch zápasů jde po sobě celkem dost, takže máme šanci to rychleji nějak napravit, ale jestli je to výhoda nebo nevýhoda, to nedá se posoudit teď. Klubový lékař Sparty Jiří Váchal věřil ještě ve čtvrtek, že stav Jaromíra Blaška nakonec dovolí to, aby nastoupil v dnešním zápase. Nakonec není v nominaci. Znamená to, že vám nevyšly ty prognózy, nebo jste přece jenom nechtěli riskovat jeho nasazení v tak vypjatém zápase? Jarda se cítí podstatně líp, ale včera na tréninku se ukázalo, že ještě není úplně 100% fit, tak jsme se rozhodli, že nenastoupí. Stav Lukáše Zelenky je také špatný. Lukáš Zelenka měl ještě včera zvýšenou teplotu, takže jsme rovněž rozhodli o tom, aby zůstal doma. Pane Váchale, já vám děkuji. Slovo bude mít Miroslav Jirkal, asistent Sparty. Pane Jirkale, místo Jaromíra Blaška nakonec nastoupí Petr Kouba, který vlastně v lize nechytal 2 roky, naposledy ještě za Jablonec. Je to riziko? Tak my spoléháme na to, že Petr je zkušený golman a že hlavně umí dirigovat obranu a on i v tréninku slibuje velmi dobrou výkonností, že do té ligové brány patří.
Asistent Slávie Martin Řídel si možná oddychl, že v brance Sparty nebude Jaromír Blažek. Přece jenom ten byl prokletím slávistů v těch posledních třech derby, hlavně pro Tomáše Doška, takže je to pro vás lepší situace? Tak já bych to ani takhle neřekl. Já si myslím, že Petr Kouba je stejně dobrý golman a je tak zkušený, že si myslím, že si s tím poradí, takže já bych neřekl, že by to byla až tak velká výhoda pro nás. Spartani měli vždycky nabitou sestavu nebo i lavičku velice dobrými brankáři. Určitě si dobře vzpomínáte, jak se o místo mezi tyčemi prali třeba Čech, Kouba, Blažek, Špit. Dnes tady na lavici bude například David Bičík, takže není to přece jenom chyba, že jste pustili třeba i Špita na hostování? Tak chyba to není, protože Michal Špit potřeboval chytat už po těch rocích strávených zde vlastně na lavičce. Ten golman potřebuje být vychytaný a naopak David zase je talent, který má nakouknout do toho většího fotbalu. Tak se pojďme podívat právě na sestavu pražské Sparty. Před Petrem Koubou budou v poli Vladimír Labant, Pavel Perkl, Tomáš Sivok, kapitán týmu Karel Poborský, Rastislav Michalík, Radoslav Kováč, Tomáš Hipšman, Petr Johana, Jiří Steiner a Tomáš Jún. Trenér Jiří Kotrba tedy absenci Lukáše Zelenky nakonec vyřešil v podstatě nejméně bolestněji, protože vzal vlastně sestavu, která hrála na AC Milan, a pouze místo Lukáše Zelenky vložil do sestavy Tomáše Juna, který ale bude přece jenom ofenzivnějším hráčem. Dá se to očekávat? To určitě. Hrajeme na typický dva útočníky a potřebujeme být aktivní v tomto zápase, potřebujeme odehrát zápas na polovině soupeře, protože víme, o co nám jde, jde nám o tři body. Na lavici ale zůstaly vlastně zimní posily Voříšek i Rezek. Sivok před Voříškem dostal přednost právě kvůli výkonu na AC Milan. Tak Tomáš Sivok slibuje svoji výkonnosti už delší dobu a po právu se dostal do sestavy a v Miláně jenom potvrdil to naše očekávání. Slávia čekala, jestli se uzdraví Tomáš Došek. Podívejme se, jestli se tomu tak stalo. V brance bude Radek Černý, před ním v poli Lukáš Došek, Martin Latka, Václav Koloušek, Pavel Kuka, Michal Švec, Jirgi Joži, Karel Piták, kapitán týmu Radek Bejbl, David Kalivoda a Martin Miller. Trenér Josef Capár tedy nebude mít k dispozici Tomáše Doška, místo něj vepředu dostane příležitost David Kalivoda, který je ale spíše hráčem pro zálohu, dokonce ještě v zimní přípravě zkoušel před příchodem Václava Kolouška dirigentskou taktovku, takže bude defenzivnějším hráčem než klasický útočník. Sami určitě uvidíte všichni, že tomu tak nebude a že prostě má takové schopnosti útočné, že to je vlastně útočník. Bude hrát vlastně druhého útočníka. Když jsme viděli to rozestavení vašeho týmu, tak na levé záloze by měl hrát Michal Švec, což je 16-letý hráč. Právě na postu, kde bude hrát také Karel Poborský, velice zkušený hráč. Znamená to, že budou hrát na sebe, nebo právě proto jste do obrany stáhli Jirgi Jožiho? Tak já se musím malinko přiznat, že to je i taková malá reakce na tu soupeřovou sestavu. Samozřejmě jsme předpokládali, že Karel Poborský bude hrát zprava a Michal Švec je opravdu pohyblivý, mladý a hodně nadějný hráč. A prostě už v zápase v Jablonci to potvrdil a já věřím, že na to jenom naváže dneska, že si prostě zaslouží dneska hrát. Pánové, čeká nás opravdu velice atraktivní zápas. Pro Spartu nevyhrát znamená zůstat za Sláví. Pro Slávii zase případné vítězství by mohlo znamenat odskočení na 5 bodů a vlastně boj s Baníkem o titul, takže kdo bude útočnější? To bych se být určitě aktivní a jak jsem řekl, potřebujeme 3 body a zatím půjdeme dneska. Tak já podle sestavy soupeře, která postavila prostě 2 defenzivní záložníky, já vidím, že prostě ta naše sestava je ofenzivnější a věřím, že my prostě půjdeme tvrdě za tím, aby jsme vyhráli. Panové, tak ať se vám daří. Komentátory dnešního zápasu jsou Václav Titlbach a František Komňacký. Dobré odpoledne, SK Slavia Praha, AC Sparta Praha, už po 259. se utkají tihle dva fotbaloví velikáni. Vítejte při sledování tradičního a velkého derby pražských S. Vidíte oba golmany. Petr Kouba v brance Sparty po velice dlouhém čase naposledy za Spartu. V ligovém utkání chytal Petr Kouba v roce 1996, čili po 8 letech návrat do ligové spartianské branky. Utkání bylo zahájeno, Sparta samozřejmě ve svých tradičních rudých dresech zleva doprava. Souboj Steinera s Radkem Bejblem, ještě se tam vrátil Václav Koloušek, centr do pokutového území, tam je Michalík a byla to obrovská šance Sparty hned v prvních 20 sekundách, kdy se Rastislav Michalík čista jasná objevil před Radkem Černým. Tak jak už jsme říkali, čeká nás jeden z velkých soubojů ligové sezóny, sice ne o první místo, ale
Utkají se týmy, které byly po 20. kole na druhém a na třetím místě a pozor, i z druhého místa se na konci ligy jde do kvalifikace o Ligu mistrů. Tak teď se podíváme na, vypadalo to na útok Slávie, kde na levém kraji zálohy hraje mladíček Michal Švéd, jak už jste se dozvěděli z našich předzápasových rozhovorů. My se samozřejmě k sestavě dostaneme. Stále je ve hře ještě první místo, titul není ztracen, druhá Slávia ztrácí na vedoucí Baník 6 bodů, třetí Sparta 8 bodů. No a o tom, jak to všechno dopadne, se mnou bude dnes spolu podílet na komentátorském stanovišti trenér Baníku František Komňacký, takže dobrý podvečer. Dobré odpoledne. A poprosím o tu první předzápasovou prognozu, ale ještě počkáme na rychlý útok Tomáše Junára, Radek Černý. Tak já si myslím, že ty šance obou mužstev jsou v podstatě vyrovnané. Obě mužstva musela udělat některé korektury v sestavě a už ten začátek, jak se ukazuje, je velmi rušný. Mužstva chtějí hrát dopředu, chtějí dát gol a to může fotbalu jenom prospět. Václav Kolouček bude zahrávat první rohový kop. Petr Kouba permanenci. Nakrátko s Karlem Pitákem znovu. Tentokrát to měl Kolouček na svůj lepší nohu pravačku, teď už levačka a tam si Labant pohlídal Pavla Kupu a tady už Zastislav Michalík v souboji s Davidem Kalivodou, který dnes bude hrát na hrotu útoku, nebo spíš takového podhrotového hráče společně s Pavlem Kukou, protože zdravotní stav Tomáše Doška skutečně nebyl dobrý. My jsme byli včera na tréninku. Tomáš Došek to několikrát zkoušel, šel na hřiště, vracel se, ale ten otok byl příliš velký. Asi by byl risk poslat na hřiště ne celé zdravého hráče. Ano, to si myslím, že je naprosto v pořádku. Na hřiště patří jenom zdravý hráč. Václav Kolouček, třetí minuta, 259. derby, Slávie Sparta, přichází tam ještě Martin Miller, ale Kolouškova levačka pošle míč do pokutového území Sparty. Kuka a úspěšný zákrok Petra Kouby, který dnes nastupuje ke svému 237. zápasu v lize. Více sehrál dnešních hráčů na hřišti pouze Pavel Kuka, ten hraje 242. zápas. Souboj Tomáše Hipšmana a Davida Kolegovi, tady mladý Švéd. Kuka ale ztroskotal na Sivokovi, Kováč, Steiner. Sivok a Labant, ale jenom Kladkovi. Martin Latka si vybral Pavla Kuku, ten si chtěl narazit s Václavem Kolouškem. Znovu Sparta, Radoslav Kováč, Hoborský a obešel Jožiho. Tak máme za sebou necelých 5 minut, ale oba týmy začaly Spartesu velmi útočně, velmi sympaticky. Steinera. Joži, který dnes tedy jako jindy v domácích zápasech Slávie bude hájit levý kraj obrany. Stejně tak jako Vladimír Labant na levém kraji spartanské defenzívy. Steiner a Martin Miller. Tady Josef Caplár a jeho velká premiéra na lavičce Slávie v derby. Viděli jste tam i Martina Hřídela i Milana Veselého, který má na starosti gólmany ve Slávii, kterého si Josef Caplár přivedl sebou. Liberce samozřejmě nechyběl ani další asistent Luděk Kusáček. Sparty, Jiří Kotrba, asistent Jaroslav Šilhavý, vedoucí mužstva David Simon, za ním trenér gólmanů Jan Stejskal, který v minulosti chytal za oba týmy.
hlavním arbitrem rodák ze Severní Moravy, 42letý Lubomír Puček, prvním asistentem Evžen Amler, náš nejlepší a nejzkušenější asistent, s ním společně 37letý Igor Gulájev. Michalika Bejbel, Lukáš Došek. Tady je Koloušek a trefil to z první, trefil to levačkou. Ano, dobrý míč za obranu, Koloušek z první pohotově, ale nepřesně. Na trávníku první dýmovnice, Domír Puček se tam domlouval s hlavním pořadatelem. Petr Kouba. Tady Martin Latka, 19letý hráč, který bydlí na Hluboké společně s Oborskými Kotrbou. Marel Kukát, který se velmi těšil na dnešní derby, zastavil ho ve vynikající formě hrající Tomáš Hipšmán. Který patřil v Miláně k těm nejlepším. Společně s Tomášem Junem, kterému se podařilo dát gól. Lubomír Puček. Letos už po 13. lize víc pískali jenom Vidlák a Dvořáček. Petr Johana si musel teď pohlídat Davida Kalivodu. Slavia nemohla samozřejmě zařadit do hry kromě Tomáše Doška, který skutečně věřil, že nastoupí do poslední chvíle, i Pavla Fosta, který už je po operaci, ale teď už pozor, Jiří Steiner. A tam ještě Michalíka, dal si to na pravačku a s touhle střelou neměl Radek Černý problémy. Luka vybojoval ten míč, ale v zápěti o něj přišel v souboji s Radoslavem Kováčem. Kromě Pavla Fosta, který už je po operaci, po tom zranění křížových vazů, utkání z Plzní, chybí i Adautu v dresu Slávie, který už je v Brazílii a léčí si tam poraněný kotník, a samozřejmě dlouhodobý marot Patrik Gedeon. Tak tady už demolice sedaček ve spartianském sektoru. Sparta bez Blažka, to je určitě nepříjemná starost pro trenéra Kotrbu, i když Kouba je vynikající golman a vele zkušený. Samozřejmě Lukáš Zelenka, teplota a přechozená viróza, už nebyl v pořádku v tom utkání s Olomoucí, a na lavičce a ani na soupisce není Igor Gluščevič, který má poraněný kotník. Teď tam měl Radek Černý problémy s Tomášem Junem. Sivok! A vynikající Černý. Puká jeho paráda na Kalivodu a to si zase musel pro změnu pohlídat Petr Kouba. 10. minuta derby a je se na co dívat. Ano, souhlasím, to utkání má, jak se říká, šťávu. Hráči chtějí hrát fotbal, hraje se nahoru dolů. Viděli jsme několik dobrých akcí, šancí a to je jenom dobře pro fotbal. Tady ještě jednou ta rána v podání 20letého Tomáše Sivoka, který dnes nastupuje ve spartianské záloze a nahradil tedy nemocného Lukáše Zelenku. Karel Piták, nejlepší střelec Slávy, a tady mladíček Švéd. Kalivoda zastaven Hipšmanem a Kováčem.
Tady je Juna, má docela hodně prostoru proti Martinu Millerovi, protože Joži se příliš vytáhl dopředu, je pískáno, zákrok Martina Latkina. Tomáše Juna, Lubomír Puček jasně ukazuje, že tyhle zákroky zřejmě tolerovat nebude. Ano, Martin Latka se přišel Tomáši Junovi omluvit. Jak se říká, zatáhl za záchranou brzdu, protože Jun by asi už se dostával do šance. Takže teď horké chvíle pro slávisty, pro Radka Černého. Je tam Michalík na levačku, stejně tak Labant, ale také Karel Poborský na pravou nohu. Tak nakonec Labantova rána, je to gól! Vladimír Labant přivádí v tomhle vele důležitém derby Spartu do vedení, je to jeho druhý gol sezóny a osmý ligový. Trefil to přesně. Tak tady myslím, že byla trošku chyba v postavení zdi. Labant to trefil samozřejmě dobře do rohu, ale přece jenom si myslím, že hráči měl si tu zeď postavit líp, aby ten míč prostě neprošel. Ale na druhou stranu ta branka, myslím si, přišla zákonitě, protože Sparta byla velmi aktivní a o ten gól si samozřejmě říkal. Spartané se před zápasem netajili tím, že budou hrát skutečně jako o život, proměňovat šance, to, co se jim nepodařilo v těch utkáních s Příbramí a s Olomoucí na Letné. Trenér Jirka mluvil o neuplatněné snaze bodovat. Ta touha po bodech byla veliká, ale stejně tak samozřejmě Slávie, protože jí jaro vyšlo naprosto senzačně. Touží už po tom skalpu Sparty, protože téměř 5 let nevyhrála. To znamená 8 ligových zápasů. Naposledy se červenobílí radovali 8. listopadu 99 pod Františkem Ciprem, kdy v Edenu vyhráli 2-1. Vítězný gol dával tehdy Robert Wagner, jestli si pamatujete, takovou tečí v pokutovém území. Takže o 12. minuty letenští vedou na Strahově 1-0. Kuka v souboji s Tomášem Hipšmanem. Vazovat bude Lukáš Došek. Zatím vynikající kulisa tohodle 145. ligového a 22. českého derby. Josef Caplár, tak začátek se mu příliš nevydařil. Sám říkal před zápasem, že slávisté budou hrát svoji hru, svoji ofenzivní hru a předložili mi i video ze zápasu s Olomoucí s Milánem. Do svého notebooku pečlivě zaznamenávali standardní situace, stejně tak jako Jiří Kotrba na druhé straně. Martin Miller. Labant teď v souboji s Kolouškem. Koloušek ocentroval, tam už byl Pavel Kuka připraven, ale dobře si ho pohlídal jeho jmenovec Pavel Fergl. 26-letý hráč, který na podzim v derby střídal až na poslední 2 minutky, protože pravého beka hrál Petráš. Milán měl obrovskou šanci ve stavu 1-2. Druhý rohový kop v podání Václava Kolouška. Joži hledal Radka Bejbla, který se tam vysunul a sváděl tam souboje. Tady je kapitán Slávie s Poborským, vicemistr Evropy a mistr se Slávií. Tady je jeho kolega, 35-letý Pavel Kuka, nejstarší muž v zápase, o půl roku starší než Petr Kouba. Michalík a znovu pokus vysunout, tentokrát Tomáše Juna.
Juno centroval, už tam byl Poborský. Pohlídali si ho tam Miller s Latkou. Rozestavení hráčů samozřejmě takové, jako jsme ukázali v grafickém znázornění. David Kalivoda malinko zatažený za Pavlem Kukou v té podhrotové pozici a Michal Švec hraje na levém kraji zálohy, což pro ně jako pro praváka je určitě velký oříšek. Navíc Michal Švec teprve 19. března oslaví 17. v lize, debutoval v Jablonci při tom trestu Pitáka a dnes tedy hned při svém druhém startu v lize velké derby. Tak je to pro něho určitě velice těžké utkání, ale protože už s týmem trénuje delší čas, tak si myslím, že až tak velký problém to pro něj nebude. Samozřejmě to, že hraje na Poborského a v takovémto zápase, to určitě má možná trošku i vliv na jeho psychiku, ale ukazuje se, že to je veliký talent. Tady dva vícemistři Evropy z 96. a také velcí kamarádi Karel Poborský s Pavlem Kukou. Koloušek má tam Švece rozeběhnutého, ale vybral si Jožiho, maďarského obránce ze Zalegerszegu, který přišel do Slávie. No a tady jste viděli Tomáše Sivoka. Padá to na zraněného požárníka, pro kterého musela přijet sanitka. Jiří Steiner si podle Lubomíra Pučka pomáhal nedovoleně v tom souboji s Lukášem Doškem. Michalík. Labant. Labant hledal Juna, ale všechno si pohlídal Martin Latka. Zatím to jaro vyšlo Slávii naprosto suverénně, 10 bodů. 3 výhry, 1 remíza. Vlčany 2-0, Zlín ve Zlíně 2-1 výhra, Plzeň 3-0 a remíza v Jablonci. Teď pozor před Kukou. Takže pro slávisty v jarní tabulce první místo 10 bodů, teprve druhý Baník ze 7 body. Holoušek, Piták a Petr Kouba, který naposled chytal ligu za Jablonec v roce 2002 proti Brnovicím, kdy vychytal tou svojí 97. nulu. Teď je s Martinem Beňakem nejblíž vstupu mezi golmanské stovkaře. Kuká Pergl a tady David Kalivoda. To je první derby pro tohoto Davida Kalivodu. Pavel Kuka, ten nastupuje po 16. v derby. Nejraději prý vzpomíná na to utkání v roce 2001, kdy dával hat-trick na Letné a utkání skončilo 4-4. Pokyny 41-letého Ladivoda Josefa Caplára, Švec, a jenom k Poborskému, tady Jún. Jún velice čistě a rychle zastavil Martin Miller. Babel. Postavení mimo hru, David Kalivoda už v pokutovém území.
Chtěl si obhodit Pergla, ale bylo to příliš daleko. 46-letý Jiří Kotrba v derby ještě neprohrál. Na jaře 2003 2-0 vyhrála Sparta, na podzim 2003 se hrálo 0-0, ale vždy na Letné. Ano, tady ještě jednou bylo jasně vidět, že nešlo offside. Lukáš Dušek a Michalík. Hazovat budou hosté. Lukáš Dušek. V zimě o něj byl zájem v Rusku. Po odchodu Petrouše se stal služebně nejstarším bekem. Ta jeho forma na podzim nebyla tak valná. Teď stoupá nahoru. Vůbec celá slavistická obrana na jaře. Zatím jeden obdržený gól. To je určitě dobrá vizitka. Že jeden obdržený gól a celkově dostala Slávie pouze 11 branek v lize, takže je nejlepším bránícím týmem celé ligy. Radek Černý, který chytil penaltu ve Zlíně na jaře, 3 vychytané nuly. Zatím ten jeden jediný gól, který Slávie dostala na jaře, dostal Radek Černý od zlínského Janíčka. David Kalibnoda, kterého Josef Capár zkoušel jako tvůrce hry od příchodu Kolouška, teď už střídá, na podzim byl v základu jenom při prohře s Českými Budějovicemi. Joži, Kuka. Kuka okamžitě u něj Pergl i Kováč. Michal Švec hledal na pravé straně Karla Pitáka. Tady bude Radek Bejbel, který zatím hraje velmi dobře a pozorně na postu toho defenzivního štítu. V záloze Slávie Švec a u něj Poborský, Joži. Znovu mladý Švec. Zastaven Pavlem Perglem. Chovancem kompresoru, který je od 10 let ve Spartě. A rohový kop. 24. minuta prvního poločasu derby Slávie Sparta v 21. kole Gambrinus ligy. Rok podání Václava Kolouška. No a znovu Petr Kouba, který zatím působí velmi jistým dojmem v těch prvních 25 minutách. Na něm ta herní pauza zatím vidět není. Tak Petr je velmi zkušený hráč, kterýmu se neroztřesou kolena. A přestože nechytal první ligu teďka nějaký čas, tak u takového hráče to nemůže být problém. Petr Koubu je to 7. derby, měl společně s Blažkem největší počet derby ze současného spartianského kádru po odchodu Novotného a Horňáka, kteří vévodili těm spartianským tabulkám. Jiří Steiner znovu má prostor, protože Lukáš Dušek se vytáhl hodně dopředu. A znovu ten centrovaný křížný pás nevyšel na Karla Poborského. I tak nezasáhl balón, takže Labant a Michalík. To nebylo vůbec špatné, těsně vedle pravé tyče Radka Černého. Ano, tady byl dobře postavený Sivok, i ta střela mu docela sedla, chyběly centimetry. Kováč, který Bejbl hraje pro změnu defenzivní štít na spartianské straně zálohy. Tady tvůrce hry Slávie Koloušek, který chtěl vysunout Michala Švece, ale ten byl dobře pohlídaný Perglem. Joži,
zkoušel hned dopředu na Kalivodu, ale Hipšmán a Pergel to ještě stihl. Zovat budou hosté z Letné, kteří v 27. minutě vedou tady na Strahově 1-0 brankou Vladimíra Labanta. Pavel Kuka. Bavil se Hipšmana, našel Kalivodu. A David Kalivoda ve velké šanci před Petrem Koubou. Vladka tentokrát vyhrál souboj se Steinerem. Stejně jako Johana s Kukou. Bilanci Slávie, o té vynikající bilanci Slávie, o prvním místu v jarní lize před druhým Baníkem jsme mluvili. Slávia 10 bodů, Baník 7 bodů. Sparta je o tom poněkud horuře v jarní tabulce až čtvrtá, 6 bodů. Nepočítám pochopitelně zápas Olomouce včerejší v Opavě. Sparta vyhrála v Opavě 4-3, ale ty tři remízy v řadě s Příbrami, s Českými Budějovicemi a s Olomoucí ztráty, ale Steiner! Tomáš Juno perfektně našel. Výborná spolupráce obou útočníků. Zase jenom těsně minul Steiner, který hraje od začátku s velikou chutí. Ano, na Jiřím Steinerovi je vidět, že si přece jenom odpočinul potom v milánském vystoupení v Lize mistrů. Také ona Poborský měli v pátek volno, netrénovali, asi to přece jenom chtělo, aby dvě opory trošičku orazily. Před utkáním se, Františku, hodně spekulovalo o tom, co je lepší, jestli ten rytmus Sparty, kdy hrála v Miláně a prohrála v Miláně a hodně cestovala, ale měla zápasový rytmus, anebo ta týdenní pauza Slávie po zápase s Jabloncem a příprava na derby. Tak já bych tomu neviděl v tom zápase v Itálii žádný velký problém. Ti hráči jsou tak dobře trénovaní, že jsou schopni se za ty tři dny volna nebo bez zápasu dát natolik dohromady, aby podali plnohodnotný výkon. A jak vidno, i dneska Sparta doteď hraje bez toho, by na nich bylo vidět nějaký známky únavy. Čili spíš se přikláníte k tomu, že výhodou může být ten zápasový rytmus, kdy hraje tým třeba neděle, sobota, středa, sobota, středa. No, abych tak řekl, kdyby to mělo trvat příliš dlouho, já nevím, tak jak se to hraje třeba v Anglii, kde to hrají, řekněme, čtyřikrát po sobě, tak by to asi problém asi u nás byl, ale jestliže to je jenom takhle vložený ten týden, tak si myslím, že to hráči zvládnou. Čtvrtý rohový kop Slávie a zatím všechny zahrává Špilmacher, který přišel z Liberce, Václav Koloušek. 30. minuta prvního poločasu, Koloušku v centr směřuje na Karla Pitáka a z jeho hlavy daleko vedle. Karel Piták včera na tréninku velice těžce nesl prohru Pardubic Plzní, že jako bývalý Hradečák fandil pardubickým hokejistům. Stejně tak se naopak radoval Lukáš Došek, který věřil v tým ve vítězství Plzně v Pardubicích jako bývalý Západočech. Steiner, a teď si myslel, že na pravé straně spartanské zálohy bude sprintovat Karel Poborský. Ale ten byl zatažen. Věnoval se bránění mladého Michala Švece. Letý obránce Jerdy Loži, který ve Zlíně hrál v záloze, nikoli v obraně, a zařídil výhru, když jeho ránu v 88. minutě zastavil Janček rukou a Kuka pak proměnil penaltu. Teď už Sparta a přeci jenom
Jun byl rozeběhnutý trochu jiným směrem, než šla ta Michalíková přihrávka. Míč a vrazovat budou slávisté. Pavel Kuka. Zbavil se Johany. Offside. Ano. Evžen Amler měl praporek nahoře. Lubomír Puček to viděl. David Kalivoda byl v offsideové pasti. I když z tohoto pohledu to vypadá spíš jako, že Kalivoda byl. Ne, to ještě vypadalo samozřejmě, že offside nebyl, ale stejně tu akci zastavili Spartané, takže do šance by se stejně nedostal hrát. Pavel Kuka tam v ostrém souboji s Tomášem Hipšmanem. A vypadá to, že to bude bolestivé zranění pro oba hráče. Dívejte se ještě jednou na ten střed. Tam Pavel Kuka zasáhl loktem obličej. Tomáš Hipšmana zřejmě si poranil ruku. Přitom... A Tomáš Hipšman zřejmě musí být ošetřen, protože tam bude krev, ano, a s tou hrát nemůže. Už je v péči spartanského doktora Váchala i poséra Eduarda Poustky. Na vše dohlíží i čtvrtý rozhodčí dnešního zápasu Michal Beneš. Spartané tedy o 10 v těchto chvílích. Pergo. Kováč a znovu snaha vysunout buď Jiřího Steinera nebo Tomáše Juna. Tomáš Hipšman na hrací ploše, síly vyrovnány a tady je znovu Tomáš Jun, který je velmi aktivní a který tam zlobí jak Millera, tak Jožiho, kteří s ním teď měli hodně práce. A velmi dobře ho ubránil Joži. Steiner v souboji s Millerem a bude se kopat proti Spartanům. Steiner se provinil v tom souboji se slavistickým obráncem. Ještě jednou ten střed Jiřího Steinera a Martina Millera. Martin Miller, západ do Čech, který přes Františkovy lázně a Cheb dorazil až do Trnovic, kde kopal až do roku 2001. Jiří Steiner, velká postava Slávie, Liberce a teď Sparty. První derby hrál za Slávii už na jaře v 95. Střídal při prohře 0-1, kdy dával branku Pavel Nedvěd. Který chtěl dopředu poslat Karla Pitáka, ale Lapan zatím pozorný. Lukáš došel před Michalíkem. Vysvětluje tenhle zákrok s Rastislavem Michalíkem na Martina Latku. Joži a znovu na Švece. Kalivoda. Joži. Joži se zbavil Poborského i Kováče, našel Kalivodu, který už ale neudržel míč na hrací ploše. Ano, celým objemem už byl balón
Mimo vymezený prostor, tady Pavel Pergo. Bylo to opravdu, jak se říká, o fouls, ale asi přece jenom posoudil rozhodčí Amler tu situaci správně. Ale celá akce byla velmi pěkná. Radek Bejbl, který hýří pohybem ve slavistické záloze. Caplár si vysvětluje vše s Milanem Veselým, který stojí za ním. Slavistické lavičce Karel Poborský, Sivok, Kováč, Labant. Labantův centr a tam kraluje v pokutovém území Radek Černý. Kalivoda v souboji se Sivokem. Tomáš Sivok zatím velice agilní v té záložní řadě Sparty. Lukáš Došek. Pavel Kuka zabíhal za obranu Sparty za Johanu. Lubomír Puček, Koloušek a Hipšmán. Koloušek ocentroval, ale jenom k Perglovi. K Perglovi tady Bejbl. Bejbl se dostane ke střele, ale zblokoval ho Petr Johana. Tak tyhle chvíle na Strahově patřili Slávii. Další rohový kot, podání Václava Kolouška. Znovu Petr Kouba, který skutečně komplexně vybavený golman, velmi mršný, s bleskovým reflexem, zatím ovládá bez problémů pokutové území. Majitel 6 titulů, 4 se Spartou, 1 s Kaiserslauternem, 1 s La Coruňou. Černý, který má s Pavlem Koubou společné to, že v lize jako jediní golmani dali oba po gólu, oba z penalt. Čistý zákrok Vladimíra Labanta před Lukášem Doškem. Samozřejmě Vladu Labantovi pomohl ten gól, velmi psychicky z Olomoucí byl vlažný, střídal do půle. Také on pamatuje derby ještě ve slavistickém dresu. Koloušek, ten zase ve spartanském. Zavil se Kováče, ale nepřešel přes Vladimíra Labanta. Tady Martin Miller a Joži. V souboji s Karlem Poborský. Poborský mu sebral balón. Johana domů dozadu na Koubu. Tak nakonec Bejbl a Koloušek a znovu Kolmice na Kalivodu. Hipšmán, Poborský, Hipšmán. Vpravo má Tomáše Juna, ale to bude moc.
Ještě jednou paráda Václava Kolouška. Kde Vladimír Laban zastavil kolenem ten balón. Babel. Marek Babel, který si své odkopal v Nymburce, v Boleslavi, ale samozřejmě jeho největší životní štace byly ve Slávii, v Atlétiku Madrid a ve francouzském Racingu Lán. Miller a Tomáš Jun. Pergola Kalivoda. Tady Babel a Kováč. Kuka vybojoval míč v souboji s Tomášem Hipšmanem, ale ten ho v zápětí zastavil Labant. A tady hodně prostoru pro Rastislava Michalíka. Už k němu zabíhá Latka. Jun v pokutovém území. Přihrávka na Steinera nebyla přesná. No a teď volný prostor pro Václava Kolouška. Napravo má Pitáka, nalevo Kalivodu. Kolba tam jde proti Kalivodovi. A vypadá to, že zahrál rukou, že mu Bustuček ukazuje, že zahrál rukou. Červená karta. Tak teď jsem sám zvědav na opakování, jestli tam opravdu ta ruka byla. Pokud ano, tak posudoval rozhodčí přesně v duchu pravidel. Přesně tak. Tak teď ještě jednou ten souboj. My máme zrovna zakrytý ten výhled, ale zřejmě ano, protože jak jinak by vypadalo to na loket, kterým zasáhl Petr Kouba rozhodnutí rozhodčího Pučka. Souladu s pravidly, ale pro Spartu to znamená velmi krušnou chvíli, protože víte, že Jaromír Blažek je zraněn, ano, tady je to vidět z opačného záběru a do branky tedy půjde David Bičík. A teď bych řekl, že to utkání dostává úplně nový rozměr, jak se říká. Sparta bude muset stáhnout jednoho muže z pole. Hráče z pole, ano, a mladý Bičík prostě jde do jámy Lvové, protože je předpoklad, že Slávie se bude tlačit do útoku a bude chtít vyrovnat aspoň. Tak, krušná chvíle pro 46-letého lodivoda Jiřího Kotrbu, který musí stáhnout jednoho ze Spartanů za vyloučeného Koubu. No a do branky, ano, tady už je, připravuje se. To je premiéra jako hrom David Bičík, 22-letý až čtvrtý brankář Sparty, protože třetí brankář Tomáš Grigar včera chytal za Bčko. A tím pádem nebyl v nominaci na dnešní zápas. David Bičík, s kterým Sparta počítá, že by měl odejít do Příbramy od dubna, reprezentant 18, 19, 20. Vypadá to, že ze hřiště odejde Tomáš Jun. Ne, tak zatím si přišel jenom pro pokyny Jiřímu Kotrbovi. Heda Poustka, Jaroslav Šilhavý. Tak tohle určitě David Bičík neočekával, když šel dnes ze Spartou na stadion Evžena Rošického. No, já jsem sám zvědav, jak se mladý Bičík s touhletou situací vyrovná. Určitě to bude pro něho složité, ale uvidíme. Určitě ve Spartě nemůže být ani čtvrtý brankář, jak se říká, do počtu. A teď uvidíme, do jaké míry se podaří Slávii ho zaměstnat. Tak Sparta po druhé v tomto ročníku derby hraje o 10. V tom prvním derby na Spartě byl vyloučen Martin Zbončák po faulu na Karla Pitáka. Už v 8. minutě, teď tedy těsně před poločasem, vyloučený Petr Kouba za zákrok rukou mimo pokutové území. David Bičík a jeho velká premiéra. Brance Sparty v ligovém zápase a navíc ve velmi, velmi prestižním utkání
derby ze Slávy odchází Jiří Steiner. Tak utkání dostává znovu nový náboj. Navíc Bičík nerozcvičen, nerozchytán. Standardní situace, ze které skórovala i Sparta ve 12. minutě Labantem, takže uvidíme, jak odpoví Slávie. Je tam Koloušek a je tam také Martin Miller, vypadá to na levačku Václava Kolouška. Tam ještě rovná spartianskou zeď. Tak kdo? Miller a Bičík. Naštěstí pro něj ta Millerova brzy rána šla do prostřed branky. Hodně důležitý zákrok, kterým se může Bičík zase dostat do zápasu a uvidíme. Jinak spartianská trojka je Tomáš Grigar, ale jak už jsem říkal, Jaromír Blažek zraněn, Tomáš Grigar včera za Bčko. Brance tedy David Bičík a to bude úkol teď pro Pavla Kuku a pro Davida Kalivodu vyzkoušet schopnosti čtvrtého spartianského golmana. Sparta zatím drží vedení na Strahově, těsně před koncem poločasu vede gólem Vladimíra Labanta z 12. minuty, ale hraje o 10. Tomáš Jun neobhodil si Martina Latku, který tam velmi dobře pozičně zapracoval. Koloušek. No a Tomáš Lipšman teď jistil ten balón pro 22-letého Davida Bičíka. Odpískan faul Petra Johany na Davida Kalivodu. Lubomír Kuček už se dívá na svoje hodinky. Blíží se záběr první 45 minutovky, která zatím přinesla jeden gól a jedno vyloučení. Latka Labant. Ale tam není nikdo, jenom Joži, Miller a Černý. Tak blíží se závěr první 45 minutovky, jak ho viděl František Komňacký. Tak určitě to byl zajímavý poločas. No a z toho začátku se mi zdálo, že obě mužstva šla do toho zápasu s velikým úsilím, s velikým nasazením. Potom po té brance jakoby Sparta trošku kontrolovala hru a sama se dostala ještě do takových dvou dobrých příležitostí. No a závěr samozřejmě byl dramatický, potom vyloučení dostalo utkání prostě jiný náboj, ale uvidíme samozřejmě, jak se Slavia poradí s přesilou ve druhé půli. Loučíme se s vámi ze Strahova, tolik první poločas derby Slavia Sparta. Sparta 0-1 po první 45 minutovce. Branku Spartianů střelil ve 12. minutě Vladimír Labant. Těsně před poločasem vyloučen Petr Kouba za hru rukou před pokutovým územím. Takže Sparta musela jít do 10 hráčů, odešel Jiří Steiner a v brance Sparty se objevil 22-letý golman David Bičík. A vidíme, že Slávie střídá. Na hřiště přijde s desítkou Louis Jefferson. Brazilec, který zatím odehrál 7 minut ve slavistickém dresu, dvakrát střídal. Po příletu z Brazílie nehrál na turnaji v Xaverově, zvykal si na zimu. A vypadá to, že odešel Michal Švec, mladičký Michal Švec, který odešel ze slavistické zálohy. To znamená, že je to pochopitelně, Františku, snaha posunout a
zvýšit ten tlak slavistický v útoku? Ano, určitě. Já jsem právě čekal, jak zareaguje trenér Caplar na tu změněnou situaci a zareagoval tím správným způsobem, posílil ofenzivu. Samozřejmě já toho Brazilce Jeffersona moc neznám, ale předpokládám, že to bude spíš útočný typ, takže se dá předpokládat, že teď budou hrát vzadu slavisté jenom se třemi obránci a se třemi útočníky. David Kalivoda v útoku Slávie společně s Pavlem Kukou zůstal, k ním si stoupil tedy ještě Louis Jefferson. Odešel tedy Michal Švec. Sparta tedy o desíti bez Jiřího Steinera. Velice zajímavý druhý poločas, který nás čeká tady na Strahově. Samozřejmě Slávie bude hrát velkou vervou a velkou snahou srovnat a vyrovnat, otočit po případě tenhle zápas. Sparta samozřejmě bude držet snahu a vůli o tom nerozhodném výsledku. Poborský, proti němu Lukáš Došek, Poborský chtěl na Radka Kováče. Karel Piták a u něho Rastislav Michalík, Lukáš Došek. Všech na svém typickém výletě. Jefferson jenom Klabantovi. Radoslav Kováč. Poslední ligový gól dal ze Spartu v Českých Budějovicích. Jinak tvrdý v souboji v pozdním derby s ním. Po tom souboji musel odejít ze hry Zachariáš. Určitě si vzpomínáte na ten moment. Tentokrát pro změnu dýmovnice ze strany slavistických fanoušků. A Josef Caplár toho vyhrývá. Dává pokyny na hřišti Radku Bejblovi. Tady čtvrtý rozhodčí dnešního zápasu Michal Beneš společně s hlavním arbitrem 42letým Lubomírem Kučkem, vítězem posledního ročníku Křišťálové píšťalky. Vladimír Labant pošle míč do hry. Střelec zatím jediného úspěchu hostí a jediné branky zápasu. Hledal Tomáše Juna, který je pečlivě přikryt Martinem Latkou, Rastislav Michalík a bude to rohový kop Sparty po zákroku pravého obránce Slávy Lukáše Doška. Vyhraje dnes svůj 165. zápas v lize. Je to první rohový kop Sparty v zápase, který bude zahrávat kapitán Karel Poborský. Zároveň nejlepší střelec Sparty v tomhle ligovém ročníku s 6 góly. Tak. Karel Poborský. Je pískán faul na brankáře Černého. Žichman si to tam ještě s Lubomírem Pučkem vysvětloval. Tak co teď Slávie musí hrát, aby to přineslo ovoce kýžené proti deseti? Slávie samozřejmě musí aktivnit hru. Přece jenom ten jeden hráč na tom hřišti musí poznat, že je navíc. Nicméně Sparta, jak je vidět, je hodně zkušené mužstvo a už z toho začátku se ukazuje, že bude takticky držet míč, zdržovat hru, rozkouskuje ji. No a zatím se jí daří i hrát poměrně daleko od vlastní šestnáctky a Sláví do žádného toho úvodního tlaku nepouští.
Jeffersona odzbrojen Kováčem, Sivok, Jun a musovat bude Sparta po zákroku Martina Millera, ale tam zůstal na trávníku Karel Poborský bolestivou grimasou. Vypadalo to, že se tam srazil s levým obráncem Slávie Jirgim Jožim. No. Joži za tenhle zákrok dostal kartu. Karel Poborský, zatím nejlepší střelec, všechny dal doma. Teplicím, Opavě, doma i venku. Měl smůlu s Baníkem i s Olomoucí na střel břevno. Zatím klidná spartianská lavička, Jiří Kotrba, asistent Jaroslav Šilhavý. Jiří Kotrba na otázku před dnešním derby, že Sparta musí vyhrát, odpovídal velmi lakonicky, že musí jenom umřít, ale že velice touží na Slávii uspět a vyhrát. Josef Caplár kontroloval tím, že Slávie bude hrát svoji hru a bude se tlačit do útoku. A tím týmy jejich prohlášení plní a hraje se ofenzivní útočný fotbal. I v těchto chvílích, kdy Slávie hraje vlastně ve druhém poločase přesilovku. Radek Bejbel. Pokračuje se ve hře po průniku Kalivody, ale tam je ještě Piták po kutovému zemí společně s Pavlem Kukou tady. Zákrok Karla Pitáka, vhazovat bude Sparta a Karel Piták. Právě po faulu na něj vyloučen z Bončák v tom minulém derby a jako záložník nejlepší střelec týmu, 5 gólů. Pavel Kuka v souboji s Tomášem Hipšmanem a bude se kopat proti Branceslávě. Že David Bičík zatím neměl moc práce v tom druhém poločase. Jaroslav Šilhavý a za ním Jan Stejskal, který celý poločas, celou tu přestávku tady rozcvičoval Davida Bičíka, aby ho dostal do provozní teploty. Podle asistenta Igora Gulájeva bude vhazovat Sparta. Kde Klusáček teď vstal z lavičky Slávie, udílí pokyny. Kováč Sivok a Sivok může poslat dopředu Karla Poborského, který sice zatleskal za tu přihrávku Sivokovi, ale byla přesto příliš prudká. Martin Miller a Radek Černý. Martin Latka, který teď hraje na místo Adama Petrouše. Společně se šéfem obrany Martinem Millerem, mezi nimi je rozdíl 14 let. Latkovi 19, Millerovi 33. Radoslav Kováč. Tomáš Jun, není to postavení mimo hru, Tomáš Jun v postavení pokutovému zemí Kováč i Michalík, ale ta přihrávka nebyla dobrá. Sivok. Provinil se David Kalivoda. Sivok, jak už jsem říkal, Zavoříčka nastoupil v Miláně, Kotrba ho chtěl nasadit už doma, ale kvůli věku přeci jenom váhal. Na jaře měl zatím za Spartu odehrané jenom 3 minuty, dnes tedy poprvé v základní sestavě v ligovém zápase. No a Laban takticky ponechal ten míč do autu,
Sparta určitě nebude spěchat a nebude se hrnout bez hlavy do útoku. Vede 1-0 a navíc je v deseti. Na to je Sparta samozřejmě příliš zkušená, aby teď otevírala, jak se říká, zadní vrátka. Naopak se bude snažit míč udržet co nejde pod kontrolou a hrát co možná nejchytřej. Jste komplikovali život, Radek Černý musel jenom k Sivokovi, Lubomír Puček mu odpískal ruku. Jeffersona tady už Lukáš Došek, ale dal si ten míč příliš hlavou daleko. Slávie stoupá samozřejmě, 57. minuta, tým tohoto muže Josefa Caplára. Prohrává na Letné 0-1. Josef Caplár, který přivedl společně s Ladislavem Škorpilem Liberec k titulu, teď tedy na lavičce Slávie. Hejbol. Miller a tady bude Lukáš Došek. Karel Piták znovu Poškovi, ale odpískán faul Michalíka na Pitáka, Bejba přenese hru na levou stranu, tam je volný prostor Georgi Oži. David Kalivoda, proti němu Pavel Pergl, David Kalivoda se ho zbavil, ale tu jeho přihrávku velmi dobře pozičně vystihl teď Tomáš Jipšman. Karel Poborský zbavil se Jeffersona, proti němu Martin Miller. Poborský, Černý. A Karel Poborský si to rozmýšlel, jestli nahraje Tomáši Junovi, potom volil Ličku na Martina Millera, okamžitou střelu. Pavel Kuka, narážička s Pitákem. A znovu velmi dobře hrající Tomáš Jipšman, Kováč, Michalík. Michalíkova nepřesná přihrávka ztroskotala u Lukáše Doška, Koloušek, Piták, ale tady už Johana a uklidnění pro Spartu, která teď podrží míč, Sivok, Jun. Ztroskotal na Jožim a z toho bude těžit Slávie, Václav Koloušek. Zařadil rychlostní stupeň a našel Davida Kalivodu, který tam zabíhá za obranu Sparty, ale už to bylo moc. Ještě jednou ta akce Karla Poborského, jeho pravačka a pozorný Radek Černý. 60. minuta 259. derby Slávie Sparta, 145. ligového a 22. české ligové historie. Sparta vede golem Vladimíra Lavanta z 12. minuty 1-0. A hraje bez vyloučeného Petra Kouby. Lavička Sparty zatím klidná. Vladimír Labant. Na levé straně Karel Poborský. Vypadalo, že mu bude nahrávat na pravé straně, ale rozmyslel si to. Centruje do pokutového území. Tam byl Martin Miller a tady Labant. Narazil si s Kováčem. Tomáš Jun osamocený v pokutovém území. Kalivoda, Pavel Kuka. Laban teď musí rychle zpátky, protože byl na výletě Lukáš Došek. Odražený míč k Michalíkovi. Ten nasadil jesličky Bejblovi, stále Rastislav Michalík.
Matka a Jun, Tomáš Jun, ale před brankou nikdo. Tomáš Jun sice odkontroval, ale... Tomáš Došek si musí vybrat Karla Pitáka, protože ostatní spoluhráči byli obsazeni. Václav Koloušek a jeho souboj se Sivokem. Tady ještě jednou ten souboj 27-letého Václava Kolouška a 7 let mladšího Tomáše Sivoka. Václav Koloušek, který přišel za 19 milionů z Liberce, kde v naší lize hrál, získal titul se Spartou, s Libercem. Mezitím si odskakoval do italské Salernitány, teď centr na Pavla Kuku. Šance! Obrovská šance Slávie a vynikající reflexivní zákrok Davida Bičíka, kdy na něj pálil David Kalivoda. Tak teď se vyznamená náhradní golman Sparty. To byla opravdu těžká situace a zvládli brilantně. Dobře zahraná, standardní situace, odražený míč, napálil jednou rukou těžký míč. Kalivoda to udělal velmi dobře, vystřelil z voleje a přestože tam byl zhluk těl, tak se tam David Bučík vrhl k levé tyči a vytlačil ten míč. Oborský teď, ale Jun v offsideu. Evžena Mler a jeho praporek nad hlavou znamená, že Karel Poborský a Tomáš Jun nemohli pokračovat v akci. Ano, šla evidentní. Obě přihrávky, Tomáš Jun v offsideu, Petr Johana si teď pohlídal Pavla Kuku. Petra Johany a Pavla Kuky, bude se pokračovat ve hře. Tady se ještě jednou podívejte na ten souboj. Tam Johana vlétl do Kuky. Tak v prvním poločase hrdinou Sparty v brance Petr Kouba, teď další David Bičík. Slávie po podzimu ztrácela na Baník Ostrava 9 bodů, teď už jenom 6. Sparta 7, teď 8 na Baník, takže pro Františka Komňackého by byl asi nejpřijatelnějším výsledkem dnes remíza. No tak asi v těch počtech asi ano, kdyby ztratili by oba, ale my se příliš nezabýváme tím, jak to za náma vypadá. My samozřejmě to máme ve svých rukách, jak se říká, soustředíme se na své zápasy a když budeme hrát dobře, tak nás nemusí ani ty výsledky soupeřů tak moc zajímat. Je pravda, že tým ani nechtěl tenhle zápas vidět, že se soustředuje vysloveně na zápas Plzník a je teď na cestě do západočeské metropole. Ano, je to tak. My jsme samozřejmě chtěli původně, aby se mužstvo společně na ten zápas podívalo, ale hráči projevili přání spíš ten zápas vypustit a soustředit se na svůj zápas Plzník. My samozřejmě jim přestřiháme to podstatné a důležité z tohoto zápasu a oni o to, ty naše poznatky nepřijdou. Šedesátá šestá minuta, začala na Strahově Josef Caplár, za ním asistent trenéra Milan Veselý, na lavičce fyzioterapeut František Zlámal, za ním jsme tam viděli kustoda Václava Petráka, Lukáš Došek a slyšeli jste možná trenéra Jiřího Kotrbu Rosťo Poť, aby pohlídal
pravého obránce Slávie. Teď levý záložník Sparty musel rychle zpátky. Tady Tomáš Hipšmán, Jefferson tam vlétl na hranici pokutového území, ale Johana. Lukáš Dešek musel vazovat místa, kde míč upustil hřiště. Martin Latka a jeho jmenovec Martin Miller tady zkomplikovali život. Zorbího Žimu. Jiří Petrba udělal pokyny někomu z náhradníků. Začali se okamžitě rozcvičovat Rezek a Baranek. Tady ale na hřišti Sivok v souboji s Bejblem a bude se kopat proti brance Slávie. Získaný šlapák Radka Bejbla na Sivoka zřejmě. Rozhodčí byl blízko a asi to posoudil správně, i když ten ke středu tam došlo, takže to bylo potom na posouzení rozhodčího Pučka, který mimochodem píská, myslím si, dneska to utkání je s přehledem. Radek Černý se tam dohadoval se svými spoluhráči, protože ty se příliš nehrnuli k tomu, aby postavili zeď slavistickému golmanovi. Takže Poborského pravačka nebo Labantova levačka. Vladimír Labant je při chuti do prostřed branky, kde byl připravený slavistický golman, který mimochodem obě poslední derby nechytal v roce 2003, protože na podzim byl v brance Slavie Kozáčik a na jaře Václavík. Poslední derby chytal Radek Černý na Strahově tady na podzim roku 2002, kdy utkání skončilo 0-0. Karel Poborský má tam Sivoka a má nalevo také Michalíka. Faul. Provinil se Martin Miller. Jeho zápas je dnes ve znamení dvojek, 222. start v lize. Znovu Radek Černý. Je tam Poborský, je tam Labant, ale je tam za nimi také Pavel Pergl, který by to mohl zkusit z dálky. Přihrávka Michalíkovi a nepřesná střela levého záložníka Sparty, který mimochodem také přišel do Sparty z Liberce. Johana a jeho souboj s Karlem Pitákem. Odpískaný offside. Ano. Ano, bylo to naprosto jiný. Já bych chtěl pochválit Spartu za dosavadní výkon. Nejen v první půli, dokud hrála kompletní, ale i teď. Vede si velmi takticky zdatně, nepouští Slávy do trvalého tlaku a naopak se snaží hru udržet co nejdál od vlastní brány a zatím se jí to velmi dobře daří. Tak v 70. minutě Sparta stále drží to nejtěsnější jednobrankové vedení na Strahově. Po Labantově gólu z 12. minuty vede 1-0. Nicméně v oslabení musí hrát velmi obezřetně vzadu a spoléhat právě na tyto momenty. Na standardní situace Vladimír Labant. Kováč! Marla! Tak to je sprcha pro červenobílé. Bezvadně provedená standardka, mluvili jsme o tom s Františkem Komňackým, Labant posadil míč na hlavu Radoslava Kováče. Ten dává svůj šestý ligový gól a třetí za Spartu. Velmi důležitý v tomhle zápase.
Ano, Sparta standardy umí, oba góly dosáhla právě po standardních situacích a tady v tomhle případě to byla vynikající hlavička Radka Kováče, který se, jak se říká Spartě, vyplácí. Radek Kováč se tam pověsil do vzduchu přes Radka Bejbla a tady vidět radost spartanského záložníka. Třetí gol v téhle sezóně. Nesmírně důležitý. Zhruba 20 minut před koncem Sparta pojistila vedení. Přestože hraje na Strahově o jednoho muže v poli méně. Naplňuje tak slova svého kauče trenéra Kotrby, který před zápasem několikrát hráčům kladl na srdce, že moc touží uspět a protože se také spekulovalo, že případný neúspěch by mohl stát Jiřího Kotrbu místo, ale to byly jenom spekulace, úvahy. Teď tedy 73. minuta, Slavia Sparta 0-2 a premiéra Josefu Caplárovi zatím nevychází. Premiéra derby na lavičce Slavia. Josef Caplár také před zápasem říkal, toužíme vyhrát, protože se společně s Ludkem Klusáčkem a s Martinem Řídelem zabývali bilancí Slavie proti Spartě a zjistili, že v těch posledních zápasech v české lize Slavie Sparta z těch 8 posledních duelů 4 vyhrála, 4 remizovali. Takže ta bilance je 10 pro Spartu, 9 remíz a jen 2 výhry Slavie. Proto také toužil Josef Caplár moc v tomhle prestižním duelu vyhrát. Navíc Slavia by v případě výhry Spartě odskočila na 5 bodů. To už bylo pro ně určitě složité do konce soutěže, ale zatím se zdá, že hraje s přehledem. Slavia působí velmi takovým nervózním dojmem. Nedaří se jim rozehrávka, mají pomalý přechod do protiútoku. Je pravda, že narážejí pořád na sformovanou obranu, ale přece jenom se mi zdá, jakoby hlavně ti lídři, to znamená Koloušek, Babel, měli tu hru vzít, jak se říká, víc do svých rukou a snažit se Spartu přitlačit, vytvořit si tlak a šanci. Před tímhle derby se pochopitelně hodně bavilo o tom, kdo na tom z těch týmů je líp. Vypadalo to na Slávii, která na jaře skutečně válela, ale na druhé straně někteří odborníci právě tvrdili, že Sparta tyhle klíčové těžké zápasy zvládá lépe, protože je navíc těchto soubojů zvyklá. Ano, to se určitě projeví taková věc, protože ty zkušenosti nabité v silné lize mistrů, ty se potom zohlední a jestliže Sparta přistoupí k tomu zápasu, tak jak dneska přistoupila, tak dokazuje, že ten její kádr je opravdu velmi silný a že v těch našich poměrech bude těžko hledat soupeř. Slavie vystřídala, odešel Lukáš Dušek, který tam měl trošičku problémy, kulhal. Místo něj naskočil na hřiště ostravský Martin Lukeš, který první derby na podzim nehrál. Tento týden střídal po vlažném přístupu v Jablonci už v 36. minutě, takže teď už je na hřišti. Stoupil si Martin Lukeš pochopitelně na svůj post na levý kraj zálohy. Tak těžko říct, jestli je to jeho post. V Ostravě samozřejmě spíš hrál buď ze středu, anebo z pravé strany. Ale vzhledem k tomu, že Slavia má trošku problémy s těmi levonohými hráči, tak se posunou na ten David Kalivoda se stáhl z té útočné fáze na pravého obránce.
Tak standardka teď pro Slávy, 76. minuta, Václav Koloušek, a znovu pochválíme novice brance Sparty Davida Bičíka, Karel Poborský, a teď má hodně prostoru bude ho stíhat Martin Miller, uvidíme tedy. Karel Poborský zasekl ten míč, našel Tomáše Juna, ale ten už nedosáhl. Teď tam špatně dosáhl, došlápe na trávník David Kalivoda. Vypadá to, že by zrovna došlápl nejlépe, teď se tam doblová se slavistickou lavičkou, Ludkem Klusáčkem. Tady Pavel Kuka. Po 16. derby. On už chtěl skončit za trenéra Beránka, protože seděl na lavici, v sezóně zatím jenom 3 góly. Trik dali v derby české lize zatím jenom Horst Siegel v 96. a právě Pavel Kuka v tom památném zápase na Spartě, kdy Slávie dokázala remizovat 4-4. Tak schyluje se k závěrečnému náporu Slávie, která bude chtít samozřejmě skorigovat ten nepříjemný výsledek, ale teď Poborský velmi dobře zapracoval v obraně. Slávě, tento muž, teprve 19-letý Jihočech a právě spolubydlící Karla Poborského z Hluboké, Martin Latka. Je potřeba říct, že Sparta využívá každé příležitosti k protiútoku. Slavě jim trošku nahrává tím, že ve středu hřiště ztrácí občas trošku zbytečně možná někdy míče. A to je, jak se říká, voda na mlýn pro ty rychlonohé hráče spartanské, kteří dokáží potom ty akce, sice ne až úplně do konce, ale pořád jim hrozí další gól. Michalík a napálil míč směrem, kde operuje kapitán Sparty Karel Poborský, který tečoval ten balón, takže vhazovat bude Georgioži, levý obránce. Tady připravený náhradník v spartanském útoku, který určitě nastoupí, a bude to pro Jana Reska také první derby kariéry v dresu Sparty. I Slávie připravuje změnu. Na hřiště půjde další útočník Tomáš Hašler. Samozřejmě, že trenér Josef Caplár už teď musí hrát vabank a musí spoléhat na útok. Radoslav Kováč a Michalík, a vepředu je Tomáš Jun, a perfektní přihrávka Michalíka na Juna. Ale byli na něj dva, byl tam Jilči, byl tam Miller. Tomáš Jun už neměl sílu se uvolnit. Dával životní gol v Miláně. V téhle sezóně 4 góly. Petr Johana, tak takhle to určitě nechtěl. Tak, jde se střídat, odchází David Kalivoda, který hrál chvíli v útoku, chvíli v obraně, nastupuje mladíček Tomáš Hašler, další z těch mladíčků v dresu Slávie, teprve 22-letý, kterého trenér Beránek už na podzim zkoušel na kraji zálohy. Rohový kop a Jefferson tam byl před Bičíkem. No a to vůbec nebylo špatné. Martin Miller to umí z dálky. Ze Slávy takhle dal oba své góly. No tak to byla krásná, kolik náhlá střela. Brankář, myslím, že ani pořádně na ní nereagoval. Ale to je o Martinovi Millerovi známé, že má rány z děla. Odchází Tomáš Jun. Autor 4 gólů Sparty. Jeden z služebně nejstarších hráčů, přestože mu je teprve 21 let. Kovanec Sparty od 9 let. A přichází posila z Teplic Jan Rezek, který dal za Spartu gól hned při tom premiérovém zápase v Opavě. Nemohl hrát AC Milan, protože s Teplicemi už hrával poháry, a jeho góly Kajzislav Ternu a
Feyenoordu byly důležité. Tak Piták se tam dostal, prosadil se v tom hlavičkovém souboji, ale Bičík zatím drží čisté konto. Společně s Petrem Koubou to mají napůl. Hovorský a Rezek bude teď zlobit slávistickou obranou, bude uplatňovat svoji rychlost. Tady je odchovanec Sokola Března, který přišel do Teplic Chomutova. To je svůj 40. ligový zápas. Hipšman teď si rozmyslel, že nešel do té hlavičky, tím způsobil na chvíli Spartě problémy, ale znovu Michalík, který hraje dnes velmi dobře. Má nalevo Reska, ten vidí napravo Poborského. Rezek, Michalík, narazil si míč a už nestačilo centrovat. Teď pochválíme za tu ofenzívu Rostislava Michalíka, který se s Josefem Caplárem v Liberci minul, odešel v roce 2001. Caplár přišel v 10. kole do Liberce a slavil titul. Michalík byl mistrem ze Spartou loni. Martin Latka zvolil jistotu na Radka Černého. Joži. Tam je Martin Lukeš. Ztráta míče, Radek Bejbl, Karel Poborský, Rezek. Obrovská šance Sparty, Jan Rezek. A velmi dobře tam povyběhl Radek Černý, zmenšil střelecký úhel. Kaloušek Bejbl. Dělí Spartu od vítězství v derby. Ve velice důležitém zápase tady na Slávii. Pokud by Sparta dotáhla tenhle zápas do vítězného konce, měla by 38 bodů. Olomouc je na čtvrtém místě s 36 body. Slávia by měla 37, no a měla by tedy náskok na Baník po tomhle, respektive ztrátu 5 bodů, ale Baník čeká zítra vele důležitý zápas v Plzni a pak Slávie doma. Ano, ano, tady pro nás bude samozřejmě důležitý jak zápas v Plzni, tak potom se Sláví. Určitě bude u nás na Sláví zase plný stadion, všichni se na takovéto zápasy velmi těšíme. Podívejte se ještě na přihrávku Karla Poborského a šanci. Tak já už jsem to o tom trošku mluvil. Sparta využívá všechny své možnosti k těm breakům. Slávě jim tomu nahrává právě těmi zbytečnými ztrátami uprostřed hřiště. A Sparta i v deseti samozřejmě má víc šancí než Slávě. Tak teď bývalý svěřenec ostravských Bazalů Martin Lukeš a jeho pravačka hledá Karla Pitáka. Labant musel rychle zapracovat. Václav Koloušek, ale tam není nikdo v červeno-bíle. Václav Koloušek se omlouvá svým spoluhráčům. No a Jiří Kotrba ví, že zhruba nějakých 8 minut, protože předpokládám, že tak 3 minuty se bude nastavovat, dodělí od výhry. To, že by po třetí v derby za sebou Jiří Kotrba neprohrál. Bylo by to jeho druhé vítězství v derby. Jefferson Lewis. Offside. Rozhodčí Bulájev okamžitě zvedal praporek. Václav Koloušek. No,
Teď si myslím, že nemá rozhodčí pravdu, ale i pro něho je to samozřejmě složité posoudit přesně. V době přihrávky teprve Koloušek vybíhá. Ano. Hergo Sivoka, Rezek se nečekaně dostal opět do šance. Chtěl si obhodit Martina Latku, ale udělal to příliš složitě. Tady bude Labant a hazovat budou sešívaní. Karel Piták obešel Labanta, ale už ho křižoval Petr Johana. Znovu brazilský záložník. Jefferson. Jenom k Johanovi a tady Joži. Lukeše pohlídal Pergo. Poborský narážečka se Sivokem a Karel Poborský teď utíká Jožimu. Ale trefil nohu levého obránce Slávie a nepřenesl hru na volného Reska a na Michalíka. To, že letošní ročník Gambrinus ligy bude skutečně dramatický do posledního kola. Baník samozřejmě může kontrolovat situaci na špici, když bude vyhrávat a nesmí ztrácet, tak jako proti Blšanům a Žižkovu. Ano, tak samozřejmě, že jsme s těmi papírově slabšími soupeři trošku zbytečně body ztratili, ale žádné utkání není dopředu jasné. Ten fotbal je i o těch překvapeních a bohužel ta dvě se zrodila na náš účet. Já věřím, že to byla poslední. Pokud Baník uspěje zítra v Plzni, tak bude mít 46 bodů, to znamená jeho 8 bodový náskok na Spartu, která dnes zřejmě vyhraje a bude mít 38 bodů, Slávia na třetím místě 37, čtvrtá Olomouc 36, takže je to všechno otevřené. Je to otevřené, samozřejmě ta soutěž je ještě dlouhá a i ta mužstva za náma samozřejmě mají mezi sebou poměrně malé rozestupy a určitě ještě ani Olomouc neřekla poslední slovo v těch bojích o evropské poháry. Přesně tak, protože i po tomhle kole bude ještě ve hře 27 bodů a to je hodně. Martin Lukeš a teď bude Slávie se snažit alespoň skorigovat ten nepříznivý výsledek, dát branku. Label a jeho spolupráce s Martinem Millerem, Pavel Kuka. Labant trefil Pitáka. Začala 90. minuta 259. derby mezi Slaví a Spartou. Sparta směřuje ke 3 bodům a ke druhému místu v lize. Po tomto 21. kole. Luis Jefferson teď dostane kartu od Lubomíra Pučka po zákroku na Jana Reska. A Jiří Kotrba pošle ještě na hřiště dalšího exteplického hráče. Představí se Petr Voříšek, také jeho premiérové první derby. Vše připraven u postranní čáry, ale my se ještě budeme dívat na Martina Millera, který pošle míč do ohně.
Lukáš Bičík teď měl zakrytý výhled, navíc tam podklouzl při té střele Martina Lukáše, ale všechno to dopadlo pro Rudé dobře tentokrát. Červeno-bílý ještě v náporu. Čtvrtý rozhodčí Michal Beneš už má připravenou tabuli. A teď dostává pokyn. Nastavovat se budou 4 minuty a střídat bude Rastislav Michalík. Nezbývá, než zopakovat to, co už jsme tady říkali. Prostě Sparta si počínala velmi zkušeně i v oslabení, nepřipustila nějaký tlak Slávie, které samozřejmě chyběly právě ty ofenzivní hráči. V okamžiku, kdy navíc musela dohánět jedno brankové manko, tak právě musíte samozřejmě mít tu kvalitu směrem dopředu a tu bohužel i vzhledem k těm zraněním Slávie dneska neprokázala. Takže myslím si, že naprosto zasloužené vedení a teď už předpokládám, že i vítězství, i když nikdy nemáme říkat dopředu, jak to může dopadnout. Aha, zrovna tam byla taková situace. Vyklouzl míč z ruky pokutovému zemí, ale tady už nový muž na hřišti. Petr Voříšek, jeho první derby, mistr Evropy do 21 let, do Slávie právě měl Petr Voříšek přestoupit, měl nahradit Gedeona, ale nakonec skončil na Letné, přišel za 15 milionů a za výměnu Krmaše s Kleinem odešel Rastislav Michalík, 30-letý levý záložník, který sehrál vynikající derby. Znovu Martin Miller a snaha s duchem se dostat Spartanu na Kobylku, ale znovu pochválíme Davida Bičíka. Spartani zaslouží asi pochvalu za ten dnešní zápas, jak ho zvládli, to ano, ale zvlášť bych vyzvedl právě počínání toho mladého Bičíka, který v téhle té složité situaci pro Spartu si vedl velmi, velmi dobře, neudělal jedinou chybu a myslím si, že v Spartě v něm vyrůstá nový, velmi dobrý brankář. Spartě zahrál výborný útok, zahrál dobře Tomáš Juni, Jiří Steiner do té doby, než musel odejít po vyloučení Petra Kouby ze hřiště, ale také záloha Karel Poborský napravo, Michalík nalevo a vynikající derby odehráli Kováč s Sivokem. Toho velice důležitého, velice prestižního derby. Sparta si odveze ze Strahova 3 body. Už po 9. v řadě derby neprohraje a Slávie čeká na svoji výhru od toho památného roku 1999 v derby, v ligovém derby. Jsem přesvědčený o tom, že pokud Sparta odehraje všechna ta další utkání v lize, protože teď se soustředí samozřejmě především na ně, tak bude těžko hledat soupeře, protože ten kádr a i v tom je trošičku rozdíl mezi Spartou a ostatními mužstvy, ten je skutečně nejenom kvalitní, ale i široký, protože na levice sedí se další vynikající hráči, kdežto tohle to samé o Slávii, ale i o jiných mužstvech říct nemůže. Samozřejmě Slávie trošku doplatila na to, že se jí prakticky rozpadl útok při derby, protože Adautu i Forst byli zraněni, nakonec se zranil v Jablonci Tomáš Dušek, ale nicméně Sparta v tomhle 259. derby vyhrála 2-0, góly dávali Laban ve 12. minutě a potom v 70. minutě Radoslav Kováč a vidíte radost hráčů Sparty, včetně náhradního gólmana Bičíka. Pojďme se rychle podívat na ty dvě branky, které rozhodly. Tak standardní situace, Vladimír Labant, jeho levačka, a ve 12. minutě prostřelil levačkou Radka Černého a Sparta vedla 1-0. Tady Labant posadil v 70. minutě míč na hlavu Radoslava Kováče a ten vymetl levý horní roh branky Radka Černého.
Takže my se s vámi musíme loučit po tomhle vynikajícím derby. Těšíme se na dalším ligovém zápase a to bude utkání Baník Ostrava, Slávia Praha. Mějte se hezky a dobrý večer. Dobrý večer.